jsem matka tvého děda. Chvíle, kterou jsem prorokovala, se přiblížila. Zítra tě navštíví cizinci, buď k ním vlídný a milosrdný. Příštího dne přispěchala ke knížeti hosti Vítovi stráž a oznámila mu, že se na Vltavském břehu ukázal houfec cizinců a dva nejstarší z nich žádají u knížete oslyšení. Hostivít je přijal a vlídně je vyslechl. Pane, vykládali příchozí, jsme židé, hebrejci, není nás s ženami a dětmi víc než 150 a už deset let bloudíme světem. Od té doby co byla naše obec vypuzena ze svých domovů v litevských končinách, je naše lože chladná hlína, tvrdý kámen naše poduška a větrná obloha náš krov. Popřej nám kníže klidu, dovol nám, abychom se usadili v tvé zemi. Cestou jsme poznali, že je dobrá a dobrý se zdá být i její lid když dovolíš, postavíme si na určeném místě chaty a staneme se tvými věrnými poddanými. Budeme se modlit ke svému Bohu, aby tobě a tvému lidu dopřál klidu a míru, blahobytu i slávy. Kníže hostivíc se zamyslil. Poznal v příchozích cizince, kterému kněžna Libuše ve snu ohlásila. Nechtěl však rozhodnout sám. Mýval ve zvyku radit se z vladyky. Proto řekl, vraťte se ke svým a vyčkejte. Až pro vás vyšlu posla, přijďte si pro odpověď. Hostivít dal svolat vladyky a řekl jim o svém snu a opakoval Libušino proroctví promluvte, Vladikové, oslovil zhromáždění. Máme cizincům povolit, aby se usadili v naší zemi? Mají mocnou přímluvkyni a předcházela je věštba. Chci uposlechnout věždbu, ale nechci ji poslechnout proti vaší vůli. Tvoje vůle je i naše vůle odpověděli vladykové. I vyslal kníže hostivít posla a netrvalo dlouho a hebrejští vyslanci překročili znovu práh knížecího domu. Poslyšte moje rozhodnutí, řekl kníže. Věřím v ježdbě, která mi předpověděla váš příchod a chci věřit i vám od této chvíle budu vaším knížetem. Přiděluji vám k obývání místo na levém břehu řeky Vltavy. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Díky audio.